Co ten bordel tady? No prosím tě, ty to celý zahodíš všecko. A kde máš opičku? Kde máš opičku? Ahoj. A co ten Dudu tady? Co ten Dudu? Kde máš Dudu? No já. Tak ty tady tak chrníš. Ano. Počkej, toto tady spravíme. A kde je krteček? Tam máš krtečka. A žába? Tam. A udělej pá. Pá, po ránu. Jo, už máme hlad? No, o 8:30 taky. Jo. Ahoj. Ahoj, no jo. Ahoj. Tak si dáme ten pytel. Počkej, ukáž opičku. No, co ty udělala? Aha, máš tam panenku? To taky nebyla takhle, že? Je na jiném místě. No jo. Ahoj. Udělej mi pá. Tanini. Tam je krteček. Udělej mu pá. Sofinko. Uděláš mu pá. Pá. Ne. Tak pojď. No počkej. Počkej. Tak třeba jméno. Jejda.